Jsem udělal takovou menší úpravu, ať se ti to líb lepí. Ty vole, kámo, stoj! Ti bude možnost té mikiny, pak už nebude. Jinak parkovací pořádek na kanclu pořád funguje. Čus, vítám tě u nového weekly vlogu. Je pondělí, takže točíme od prvního dne. Sice není ráno, je 12 hodin přesně. A já jsem teďka v Brně. Možná poznáváte ten areál, jsem u Mildy ve Foliasetu. Jedu sem dneska pro Karbony a budeme je montovat na Evo, protože jsem měl u Mildy. A odpoledne, nebo odpoledne, potom odsaď odjíždíme do Prahy a jedeme natáčet na Prima Cool jeden pořad o autech. A beru tam právě i Zetko, kterým jedu po ose až nad Prahu. Takže docela zážitek a ukážem Mildovi, o víkendu se stal takový crash trošku, tak aspoň mu ukážem Zetka, jak v jakém je stavu teďka, co na to řekne, protože ho budem taky polepovat a ukážu ten crash i vám, takže jdeme na to, weekly vlog začíná. A vidím, že Demlík tu má Zetko, protože ho bude Milda polepovat. Zaparkujem Zetko tak, aby nešlo vidět, že je rozbité, ať to Milda hned nevidí. Tak. No. Nechci vidět Mildu pohled, až uvidíš, že to auto je úplně strešované. Ale budem ty dveře samozřejmě měnit. Už jsem se o fiko rozhodl, domluvil jsem se teďka s Pavlem Mudečkem, který má Rocket Bunny na svém Zetku na závodním. A budeme... Ajaj, Milda! Dá? Tak jsem ti to dovez na polep. Ne, dělám si srandu. Jak se máš? Hoj. Čus. Jsem udělal takovou menší úpravu, ať se ti to líb lepí. Mám se bát? Jo, v pohodě, to folie zakryje. Jo, zakryje to folie, jo? Musíš to všem do videa říct, že tohleto folie úplně krásně zakryje. Jo, týdáš bude... jako takhle rovně. Ano. Dobré. Už teď je to lepší. Jo, je to super. No, trošku jsem měl kolizi o víkendu. Se svodidlama? Ne, s kamošem. Jsem měl trénink. A... On měl malo benzínu v nádrži a mu se přelil a když jsem byl na něm nalepený, tak mu to auto zrovna přestalo jet. Ale už mám nové dveře, za 5 minut jsem jim měl. A ten blatník? To já jistě nic neudělám. To bude muset nějak trošku potáhnout a popravit. Ale pozitivní věc, Mildo, teď jsem se domluvil s kámošem, co má Rocket Bunny. Takže rozšíříme auto o 10 cm asi. Takže to první řízne a pak to dovezem na polebaš. Musím Honza od tebe koupit tady ten práh? Ne. On si koupil nové, ale oni přišli úplně strašované. Takže to je dojebno. Já jsem mu říkal, že to prodá, ať si koupí něco jiného. Ale ne. Chceli auto? No. Prahu? Ne kvůli Prahu, ale já vím, co on chce za auto. A furt se nechce koupit. A dobré, ne, já jsem si myslel, že budeš trošku víc v šoku teda, ale je to v pohodě. No, tak co už. No. A stejně, teďka uděláme ten body kit, řízne se to a pak to polepíme. Jasně. Pak to polepíme. No máme termín už. Máme. Jako když to nestihnem, tak to polepíme posem a když to říznu, tak to nepůjde vidět, ne? No to pohodně. A pak dole. Takže to zalepím úplně normálně s tím. A pak dojde. Když potom vyřežeš a polepím ti samostatně ty lemy. No okej. Okej. Tak jo, tak já se jdu za Mildou dovnitř. Možná se vám ještě přihlásíme. Tak. Milda fičel na oběd. Máme Evo už s křídlem. A s prahama. Zbytek budeme dodělávat na místě. A jedeme, čeká nás ještě tak 2,5 hodinová cesta, tuším, nebo něco takového. Takže je čas vyrazit. Tak já sedu tu osmičku, tady toto. Jo, ale jeď, nebo fakt. Nebo já pojedu, dobře. Já se jenom jednou zkusím, jednou. Brutál, ty vole, hej! Fakt? Já takhle nejezdím, jsi normální? Ty... A ty, oni nejde tady na tácku. Nemusíš se bát. Moment, já to zkusím dát bez těch pičo, protože to jsem fakt nedával. Ty kokos, dej to ještě jednou, jo, ale já nemůžu... Ale jít normálně. A já jsem měl fakt hodně pod své možnosti.
ty vole. Neboj se, okay. Nemusíš se bát, fakt. Já ti věřím, ale je to pro mě úplně... Jedem? Jedem. Já normálně končím. Tady si to vem a dej mi pokoj. Zase si tady vemu a strčím si ho do ústa. Tak, to už ani nedělá. Tady... Kamo, já chystám těm lidem, já vám, tobě kamo, chystám limitovanou edici mikin a triček na e-shop. A jediný, na co čekám, jsou fotky od Kapra. A čekám na ně přesně pozor, od pondělí. A je středa. Já jsem ty fotky třeba měl za úkol až dneska. To nevadí. Ale má je Lukáš teďko, takže teď se čeká na Lukáše. Bitcoin. Přesně tak. Tady Jiřík vydává video. A tady se grilluje. A je tu... Hromada aut. One hour later. Tak, už jsme se usadili, někteří už pojedli a díváme se tady na rychlo, maz veselo. To je úplný Frenštát. Tady Lukášos. Ještě kancelářičkuju. A dává ven nový merčos. No ne, teďka dám to videjko, ne. A teď jsi měl merchos tam. Jo, ten mám tady nachystaný. Zrovna, jo vlastně, když bude vycházet tenhle weekly vlog, tak ještě pojede to video. Teda ten předprodej. Je to vlastně mikina, kterou jsme teasovali s Kaprem ve weekly už tak tisíckrát asi. Udělali jsme to tak, že tady máš popisek úplně všeho. A výtěžek z té mikiny, část z toho jako zisku, půjde na prize money a na cash for ride, což budou jako takové na Librosu. Že postavíme jako překážky a každý jezdec, kdo tu trať zajede a zajede všechny ty překážky, tak na konci trati dostane cash do ruky. Takže na to budeme používat peníze z téhle mikiny. Takže pokud chceš, tak buď to bude do zítra, do pátku, anebo do neděle, uvidíme ještě. A už se nikdy nebude dát objednat, takže v popisku máš když tak link a třeba to ještě stihneš. Doufám, že to sníli, protože je to pop... Jako za mě je to zatím nejlepší kámo fotka, co jsme dělali fotodesign. Fotil to Koky v Praze a vystihuje to prostě nás. Podle mě to tak jako je. Je to prostě totální bordel. Takže tak. Čus, máme tady čtvrtek a Kapr mě právě zdrbal. Že za tenhle týden má pouze 9 záběrů a je to... Máš to nějak divně to nastavené. Kašleš na to, Luka? 9 záběrů, no, já vím. Ale včera, kámo... Kámo, počkej. 10 teď. 10. Deset. Ale dobré, ale včera se dělo co, kámo? Reálně nic. Chápeš? Kámo, tam... grilovačky tady. Grilovačku máš natočenou. No. No, ale já jsem nedělal nic takového, co by bylo zajímavého na výkly, protože to, že sedím tady, anebo že lítám po schůzkách, nikoho nezajímá. A řekli jsme, že nechcem, aby ty výkly vlogy měly 20 hodin, Kapře. Hej, 30 minut stačí. Jako 30-40 minut si myslím, že je optimál. Tak po hodinu hraješ tam hodinové a pak se na někdo napíše, jak si hodinu a půl. Vole. To je pravda, no. Každopádně teďka jdeme točit ještě teaser k téhle mikině, která by the way, jak jsem říkal včera, tak my dáme tomu šok dokdy, dáme jí týden? Pení. Takže do pátku. Takže vlastně do zítra, pokud si děláte teďka ve čtvrtek, tak do zítra ještě bude možnost té mikiny. Pak už nebude. Nikdy. Takže, jestli chcete... Tak nabíhejte ještě na shop a je tam. A už nikdy nebude. Do zítřka bude. Pokud se nedíváš v pátek.
Dobré, já si jdu teda pro věci a dáme natáčet s Jiříkem video s Evem a s Kaprem. Jinak včera, teď od Kapra takový stativek, včera jsme byli pro závodní palivo do 92, ať už ho máme, protože už se to pomaličku všecko blíží a bál jsem se, že palivo závodní se zdraží, tak jsem ho nakoupil v pár barelech dopředu. Včera jsme byli ještě u Pavla Hudečka, kecali jsme s ním, protože on mi zařizoval to palivo a půjčil mi věc, kterou jsem si zatím dal tady do zahradního domku. A to je, natočím to ještě video o Zetku čistě. Jsou tam formy na Rocket Bunny na Zetko. Už je to víc než jasné, že ho budem dělat. Jsem se rozhodl po tomhle víkendu. A někteří s tím nebudou úplně ztotožnění, ale rozhodl jsem se i, že ho celé vykuchám. Budu to točit jako solo videjko. Možná to budu kuchat už dneska večer. Tady si tak dáme nějakou ukázku. Rozhodl jsem se tak, protože to chcem rozřezat. To byl vždycky můj sen, to mít. Vykuchám celý ten zadek. Objednám lehké laminatové víko. Bude tam místo toho těžkého víka, které váží podle mě tak 35-40 kg. Tam bude víko, které garantuje, že má pod 5 kg. Takže s plexisklem to bude mít 7 kg třeba možná, ani ne. Chci ho odlehčit brutálně, protože jsem jezdil teďka na Librosu na těch slikách a cítil jsem strašně moc, že je to takový valon prostě. Takže to chci odlehčit co nejvíc. Chci tam odvrtat i to místo na ty repráky. Samozřejmě výstuhy a všechno tam nechám, to je jasné. Ale chci z toho prostě vytahat úplně všechno. Hans z toho není úplně nadšený, ale já jsem říkal, že bych to hecnul. Takže to hecnem, rozřežem a bude to cool, já se na to těším. Ale tím, že já ho chci fakt hodně na driftování, tak ho chci fakt co nejvíc odlehčit, aspoň uvidíme, kolik to všechno váží a uvidíme, jaký tam bude rozdíl. Bavil jsem se s pár lidma, co mají vyřezané Zetka. Říkal, že to je brutálně znát na tom Zetku. Takže uvidíme. Já si jdu pro věci a jdem na to Evo. Tak, já mám takový stativek, nový, od Kapříka, co mi... Jakoby to je stativ, co jsem měl jaké GoPro, ale Kapr ho našel. Tak to mám teďka takhle, možná je to lepší. A čekám teďka na Jiříka, ten pro mě přijede. A valíme natáčet. A co to je? Yes, to měl dory tohle. Jak se to plazí. Dobré. Jak Randovi se posralo kolo, tak má teďka na Rexe můj Japan jeden a vlastně i druhý. Zde. Mu nějak prasklo kolo nebo něco, já nevím, on mi to říkal, ale při mě se to moc nepamatuju. Ale mi se zdá, že puklo kolo, no. Jinak parkovací pořádek na kanclu pořád funguje. Je to super. Nikdo to neparkuje jak pankač, třeba jako já tady, nebo jako já tady. Nebo Renďa tam třeba v trávě a tak, takže fajn. Docela to tu funguje, ten parkovací systém, líbí se mi to, že jsme tak sofistikovaní a všechno to funguje. Tak jo, tohle bylo k weekly vlogu úplně všecko, byl to podle mě historicky nejkratší weekly vlog, co kdy byl, ale nebylo toho tolik zajímavého přes ten týden a trošičku jsem si sem tam zapomněl kameru, ale napravím to a příští weekly vlog už bude zase něco delší, takže... Díky, že jste to koukali až do konce a vidíme se v našem weekly vlogu. Zatím čau!